kapitola 10, strana 1, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlížej, nakresli, spočítej a napiš. Co budeme prohlížet? Budeme prohlížet zimní obrázek z města. Co budeme zakreslovat? Budeme hledat kruhy, čtverce, obdelníky, trojuhelníky. Jdeme na to, nejdřív ty kruhy. Červená barva už je v ruce. Tak. Jeden kruh, druhý kruh, třetí kruh. Tohle je jasné. Tak a tady ten sněhulák, tady ten kruh je jasný. Ale tady ten je přerušený nosem a tady ten je přerušený tou metličkou. Mm -mm, takže to ne. To nejsou přesné kruhy. Takže já vidím jenom čtyři. Čtverce. Čtverce. Tady vidím čtverce na tom domě. V každém poschodí 3, 3 a 3 je 6, a 3 je 9. Tak, je tady ještě na obrázku nějaký čtverec. Ještě by vypadalo, že tady, ale on je takový na křivo. Tak to ne, 10 jich nebude. Bude jich asi jenom 9. Nevidím desátý, 9. 9. Zelené obdélníky. Tady ty dlouhé obdelníky, tyto tři. A co ten spodní? Budeme ho počítat také? Ten úplně v přízemí. No, tady je přes něj ten kopec, není. Ale tady v tom domě tyto čtyři budou. Tak. Lépe obtáhnout, spěchám, co? Tak. No. Tady by to také mohl být, ale kdyby to auto stálo proti mně a nebylo to takový šikmý. Mm -mm, ne, ne, to není přesný obdelník. Ani tady. To není zase dotažené. Tak nic. 3 a 4, 7. jich nevidím. Zapíši 7. Třeba budete mít lepší oči. Tak, trojuhelníky. Modrá. Mrkvička. Košťátko. Tak a tady ten smrček, jestli to je smrček. Tak a další trojuhelník, jak se dívám, jak se dívám, nevidím. Takže jeden, dva, tři. Tak, jak jsme postupovali? Prohlíželi jsme, nakreslili, spíš zakreslili v obrázku, spočítali a zapsali počet. Tak, já mám hotovo, teďka se dejte do práce vy.